Jenom Dane, mohl bys eventuálně, máme tam ještě nějakou otázku, která se týká připojení. Já se přiznám, že asi teďka, co se týká připojení, tak by to žádný prohlížeč chtít instalovat nemělo. Já teda nevím, Prohlížeč, jestli ano. potřebuje Google Chrome nebo. Není potřeba Google Chrome, jako mělo by to fungovat na jakémkoliv prohlížeči, ale jako může se stát, že pokud má někdo starší prohlížeč, třeba Internet Explorer 11, tak tam to nepojede. Jo, pokud má starou verzi prohlížeče, nějakou, která není podporovaná, tak tam může být zakopaný pes. Tak já teda ještě těm, co přišli teďka, tak ještě připomenu, že pokud jste se správně připojili, tak si eventuálně najděte po ruce mobilní telefon, pokud mobilní telefon potřebujete nějakou aktivitu. A jinak ještě teďka před začátkem máme asi minutu, tak eventuálně, jestli máte nějaké technické problémy, tak je klidně ještě sdílejte do chatu nebo klidně zapněte mikrofon a prozraďte nám. A Dane, můžeš paní odpovědět, Ano, prosím? už odpovídám. Děkujem. Já doufám, že nám to podaří. Jenom pokud možno, pokud máte někde nějaký mikrofon, tak ho zkuste teďka. Už by to mělo být v pořádku. Tak pokud možno máme 8 hodin, tak začneme. Možná se v průběhu ještě někdo připojí. Teďka na začátek bych se vám rád představil. Jmenuji se Pavel Sovič, učím v současné době na střední odborné škole pro administrativu Evropské unie. Je to škola, která je zřízená státem, sídlíme v Praze a já v současné době jsem se podílel společně s kolegy na zavedení online výuky na střední škole přímo tedy u nás. Budu rád, když nějakým způsobem já vám představím na začátek nějaké svoje myšlenky, které jsme měli, když jsme pracovali s online výukou a zároveň určitě nebojte, bude hromada prostoru pro dotazy a budu rád, když budeme společně i sdílet nějaké zajímavé myšlenky, které třeba byste mohli praktikovat u vás na školách. Na začátek bych jenom rád řekl, že tohle ten videohovor se bude nahrávat, tudíž potom později kolegové vaši můžou eventuálně, pokud se nedostali, tak to můžou shlédnout zpětně. No a taky bude dobré, když budete mít po ruce mobilní telefon, protože některé aktivity si budeme zkoušet přímo. Tak, já na začátek nazdílím už teďka celou moji obrazovku. Já doufám, že všechno bude fungovat. A začnu tady tím, jaké byly důvody toho, že jsme se vůbec rozhodli začít s online výukou. První problém, který byl, tak to bylo velké množství komunikačních kanálů, které u nás na škole v jednu chvíli byly. Také jsme měli problém s tím, že žáci leckdy nerozuměli zadání, ty zadání chodily z různých kanálů, ta zadání nebyla skoordinovaná, učitelé netušili, kdo zasílá co a v jakém množství.
A zároveň zpětná vazba od studentů byla taková, že byli zavalení prací, nestíhali ten čas organizovat a zároveň učitelé na ně měli požadavky. A co jsem hovořil například ze studenty od sebe ze třídy, tak potom byl vůbec problém, aby ty úkoly zvládali odevzdávat. Zároveň, co bylo problematické, tak ta věc byla časově náročná nejen pro studenty, ale hlavně pro učitele, protože studenti posílali některé věci na mail, některé věci chodily právě na těch messengerech, některé záležitosti byly třeba v jiných formátech, protože ne každý používá stejný formát dokumentů. A potom například taková kontrola 30 prací od jednoho studenta nebo od jedné třídy se mohla táhnout i na několik hodin. No a důležitá věc, na které jsme se shodli, nebo která si myslím, že určitě musí začít jako v první fázi, tak bez spolupráce kolegů na škole to nepůjde a většinou se velice špatně vyučuje, pokud jste v tom sami. To znamená, je dobré si k sobě naleznout aspoň pár kolegů, což u mě na škole se podařilo, kteří mi společně s tou výukou pomáhá. No, první věc, než se vůbec rozhodneme nějakým způsobem pracovat na online výuce, tak je dobré udělat nějakou analýzu toho, co na škole můžeme používat. První věc, jaké nástroje ve škole používáme, nebo například, jestli nemáme nějakou smlouvu nebo nějaký zavedený systém v rámci výuky, jestli třeba nemáme G Suite, jestli nemáme Office 365, nebo je možné, že nejedeme vůbec na ničem. No a u nás na škole jsme měli zavedený Office 365 a z toho jsme používali zejména služby SharePoint, kde jsme sdíleli informace, nebo kde vedení školy a ostatní kolegové sdílí například informace o nějakých nových nařízeních, o nějakých věcech, které se třeba týkají akcí ve škole a podobně. A potom jsme používali mailového klienta a nástroj Forms. No, logicky se nabízelo, že z té varianty, jestli Google Classroom nebo MS Teams, nebo vlastně cokoliv jiného, tak nám přišlo poměrně rozumné prozkoumat možnosti Microsoft Teams, protože všichni žáci v té době už měli založené e-mailové adresy, ne všichni je sice používali, nicméně ten první krok, který každá škola musí udělat, pokud chce udělat nějaký takovýhle nástroj, nebo pokud chce pracovat s takovým nástrojem, tak je důležité mít k tomu nástroji přístup. No, další otázka, jestli učitelé a žáci mají technické vybavení pro online výuku, protože to je taky jeden z důležitých faktorů. U nás tady většina ano, kromě toho, že buď měli kolegové vlastní zařízení, nebo jsme měli naše pracovní notebooky pro třídní učitele. A co se týkalo strany žáků, tak tam třídní učitelé provedli průzkum, kdo všechno se může účastnit výuky a eventuálně jestli je nutné někoho vybavit. Tam se rozhodlo vedení, že oslovíme tady magistrát. Nakonec jsme se dohodli, nebo nakonec vedení školy nakoupilo s vidinou toho, že do budoucna budeme mít jednu přenosnou učebnu, tak nakoupilo 25 notebooků, které chyběly, protože 25 studentů se nemohlo účastnit online výuky, včetně tedy modemu. A poté jim na dobu těch opatření nezbytných byly tyto notebooky zapůjčeny a mohli na nich nebo mohou na nich teďka v současné chvíli pracovat. No, druhá věc, než se vůbec pustíme do nějaké výuky, tak ho musí někdo umět ovládat. No a vzhledem k tomu, že nástroj Microsoft Teams, který jsme se rozhodli prozkoumat, na škole ovládalo jenom pár jedinců, tak po konzultaci s vedením školy jsme se dohodli, že je nutné nějaké vstupní školení, seznámení se s tím nástrojem a dohodnutí nějakých základních pravidel. Opět, co bylo velkým a důležitým faktorem v tomto případě, tak byla nějaká jakási kolegiální pomoc, protože bez toho, aniž by s vámi kolegové opět spolupracovali, tak se to zavádí velice špatně. No a zrovna u nás na škole jsem opět zdůraznil tu podporu našel, kontaktoval jsem našeho ajťáka, kontaktoval jsem kolegyni na německý jazyk, kontaktoval jsem vedení školy. No a dohodli jsme se, že uděláme nějakou cvičnou
cviční spojení v tom nástroji a vyzkoušíme si, co všechno ten nástroj umí a zkusíme společně s kolegy vymyslet, jak bychom ho mohli používat. To se stalo poměrně rychle, víceméně se to stalo do 4 nebo 5 dnů po tom, co nastalo vládní nařízení. A to, co jsem oceňoval a obdivoval, tak naši kolegové skutečně v 8 večer v neděli se pustili a přihlásili se a měli ochotu spolupracovat. Myslím si, že pokud máte dobré zázemí u vás na škole, co se týká lidí, tak určitě tu podporu naleznete. No a další věc, máme tedy kontakty na žáky? U nás naštěstí ano, protože používáme systém bakaláře a zároveň tím, že tedy máme ten Office 365, tak jsme rovnou mohli tedy používat ten nástroj, protože ty e-mailové adresy již byly založené. No a poslední věc, abychom nějak společně mohli komunikovat, tak u nás jsme měli zavedeno nějaký asynchronní způsob té komunikace, ten intranet, SharePoint, kde jsme vlastně sdíleli jenom nějaké základní informace, ale dál nějaká komunikace v reálném čase moc rozvinutá v tomto směru nebyla. No, nicméně jsme si na tyto otázky, nebo tyhle věci jsme si zhodnotili. No a potom ještě než jsme začali, tak jsme si museli položit jako pedagogický sbor několik otázek. Ta první, a řekl bych nejdůležitější, jak v rámci celé školy to online učení koordinovat. No, my jsme si odpověděli tak, že jsme založili jednu skupinu přímo v nástroji Teams, kde společně komunikujeme a zároveň se nastavila kontrola v rámci předmětových komisí. To znamená, že vedoucí předmětové komise založili například sdílené tabulky, ve kterých ty konkrétní učitelé psali, co těm konkrétním žákům zadávají a byl přehled napříč ročníky těch předmětů, co se všechno zadává a jakým způsobem se pracuje a eventuálně s jakým nástrojem. No potom, jak vlastně vyučovat online? To je taky důležitá otázka, protože chceme vyučovat v reálném čase, chceme vyučovat nějakým nástrojem asynchronní, chceme to vyučování dělat povinné, kolik chceme dělat online hodin, chceme mít rozvrh hodin a tak dále. Těch otázek je skutečně velké množství. No a nakonec ve většině převažovalo to, že všechny ty nástroje je ideální a vhodné nakombinovat. Nicméně to, co si myslím, že se shodla většina našeho pedagogického sboru, tak ta povinnost v rámci těch návštěv se nejevila jako vhodný nástroj vzhledem k různému zázemí těch rodin, dětí a podobně. No potom, kolik času tomu učení chce věnovat? Tady já si říkám, že to chce hlavně zdravý rozum. Nikdy skutečně nevíme, co se děje a jakým způsobem to v té rodině mají. Například na základě zpětné vazby prostě vím, že někteří lidé chodí pomáhat, ší doma roušky, pomáhají například vykládat zboží v nákupních centrech a podobně. Tak je potom zbytečné tyto žáky penalizovat ve chvíli, kdy nemají stejný a rovný přístup k těm vzdělávacím možnostem, tak je potřeba skutečně vážit, co je vhodné a co není. No a taky vzhledem k úspoře času, jak práci zadávat a vybírat, no tak vždycky je lepší mít všechny věci v rámci jednoho nástroje, no a jak chci opět zdůraznit, tak pro nás se zvolil tím hlavním nástrojem Teams. No a poslední, a řekl bych ta nejdůležitější, a řekl bych také nejpalčivější věc, jak práci hodnotit. Teďka prezentuji spíš názor svůj, to znamená, hodnocení by mělo žáky motivovat. Ve chvíli, kdy ty žáky necháváme psát nějaké testy, ve chvíli, kdy je snažíme se nachytat na tom, co se nenaučili sami, a pak to hodnotíme, tak není nikdy jisté, jestli tu práci zpracovával ten konkrétní člověk, jestli tu práci ten člověk vůbec mohl zpracovávat, jestli proto opět měl ty podmínky. A zároveň to, co myslím, že je nejdůležitější,
tak myslet prostě na to, že když někomu dám do bakalářů pětku a nějakým způsobem k tomu nemám komentář a ten žák neví, co se děje, tak se asi nikam neposune. To znamená, hodnocení by mělo sloužit hlavně k tomu budoucímu poznání. No a určitě jsou i nějaký jiný způsoby. Já budu rád, když ten seminář bude takový interaktivnější, protože teď je ta hlavní věc, kterou jsem řekl, nad kterou jsme uvažovali. A ve chvíli, pokud máte nějakou myšlenku, třeba kterou otázku by si ta škola měla zhodnotit předtím, než se pustí do online výuky, nebo eventuálně, jak jste to řešili vy u vás na škole, tak určitě můžete psát do chatu. A myslím, že i ostatní se potom můžete koukat, co tam někteří kolegové, co tam vaši někteří kolegové sdílí. No, tady vám ukážu jenom několik věcí, jak se to dá dělat. Samozřejmě, když potřebujeme, aby se studenti dostali k výuce, tak je potřeba zařídit vhodný nástroj. U nás jsme tedy nakoupili, jak jsem zmínil, notebooky pro ty studenty, kteří se nemohli účastnit výuky. Zároveň, když jsme spustili online výuku, tak jsme to šířili na všech kanálech Facebooku, Instagramu i webových stránkách školy, tak aby konkrétní žáci mohli vůbec zaregistrovat, že takováhle informace proběhla, a nejen žáci, ale i rodiče. No a zároveň všichni žáci obdrželi od školy zdarma sadu Microsoft Office a studenti mediální komunikace u nás potom dostali i neomezené licence na nástroje Adobe, tak aby mohli pracovat vzdáleně z domova. Tak a nakonec, než si něco vyzkoušíme, tak důležitý je říct, že online spolupráce nebo online výuka je spolupráce všech. To znamená, nestojí to jenom na učiteli, nestojí to jenom na vedení školy, ale stojí to hlavně na tom, že s těmi žáky budete komunikovat a nějakým způsobem s nimi něco tvořit. A jak můžete tady vidět, tak kolegové spolupracovali a dokonce i žáci, potom, když jsme pracovali s těmi konkrétními týmy, vytvářeli různé videonávody a sdíleli je svým kolegům na stránky školy. Tak, já se zeptám, nevím, jestli nám chatu něco teďka přibylo, nebo eventuálně, jestli teďka v tuhle chvíli je nějaký dotaz, který by třeba bylo vhodný zodpovědět a bez kterého se nepohneme dál, než se vrhneme do nějaký praktický ukázky, tak eventuálně pokud chcete, tak klidně zapněte mikrofon a nebo napište tu informaci do chatu. Tak Pavle, v chatu nemáme nic, možná se můžeme pustit do nějaký aktivity, abychom se trochu rozehřáli. Super. Tak, dobrá otázka hnedka na začátku. Jak řešíme rozvrh hodin? To je přesně ta otázka, kterou jsme si taky na začátku museli zvolit. Dohoda byla taková, že my jsme nechtěli žáky zahltit tím, aby přesněli podle rozvrhu hodin, který měli ve škole, když z ní odcházeli, protože představa, že ty studenti někdy u nás až 9 hodin sedí před počítačem a připojují se do těch hodin, tak to dost nedává smysl. Nicméně s kolegy jsme udělali takovou nepsanou dohodu, že respektujeme rozvrh, to znamená rozvrh necháme tak, jak je, nicméně nikdo nás nenutí k tomu, aby jsme v tu konkrétní hodinu vysílali, ale jenom jsme ušetřili tu situaci tak, že prostě když mám matiku od 8 ráno do 8.45, tak je tam ten můj prostor, do kterého mi žádný můj kolega neskočí. Tak jsme to řešili u nás. Tak a aby jsme se trošku rozehřáli, tak já na začátek pro vás budu mít aktivitu, kterou si vyzkoušíme a zároveň vám rovnou i ukážu, jak u mě vypadá výuka jazyků, protože já učím francouzštinu. To znamená, že teďka si budete moct prohlédnout některé materiály, které jsou ve francouzštině. Ale nebojte se, nikdo vás z ničeho zkoušet nebude, spíš to bude o tom, jak ty konkrétní materiály vypadají a jakým způsobem já s těmi žáky pracuji. Tak, jenom nejdřív tedy něco představím v krátkosti. Tak jak vypadá výuka ve francouzštině, jak připomínám, veškerý zadání a všechny kvízy zadávám přes Teams. To, co je pro mě podstatný, že termíny odevzdání jsou pouze doporučený, to znamená, nezadávám jim konkrétní termíny.
chci, aby se učili nějaké samostatnosti a toho, aby tu práci zvládli, nicméně vědí, že dokonce opatření ty úkoly musí mít hotové. Zároveň pracuji tam s formativním hodnocením a jenom abyste věděli, tak normálně mám dvakrát 45 minut týdně online konverzaci, kde ty žáci se mohou nebo nemusí připojit a zároveň formou těch materiálů jim poskytuji nějakou průběžnou zpětnou vazbu anebo osobně s žáky komunikuji na chatu. Tak a jak jsem slíbil, tak na začátek si dáme první aktivitu a první nástroj, který já využívám ve své hodině, tak je nástroj Quizlet. A ten si hnedka teďka vyzkoušíme, protože nástroj Quizlet je poměrně vhodný pro práci se slovíčky, slovní zásobou, ale jak vám ukážu, tak se například pomocí něj dá učit i právo nebo jiné předměty. No a v rámci té aplikace Quizlet existuje tedy možnost live a my si teďka tu možnost live vyzkoušíme a vy se dostanete do situace, kterou můžete zažít eventuálně i vy, jak spustit hravou aktivitu během několika vteřin pro svoje žáky. Takže já vás poprosím, abyste si vzali vaše mobilní telefony, pokud máte. Budou se vám teďka hodit. A já mám tady Quizlet ve francouzštině. Quizlet funguje samozřejmě i v jiných jazycích, funguje i v angličtině, je tam i nějaké zadávání v češtině. Je to opravdu velké množství. Nicméně, když vy budete pracovat s Quizletem, tak bohužel v tomto módu v rámci opatření budete používat pouze individuální mod pro žáky, tak aby každý mohl pracovat sám doma na svém zařízení. A zároveň si pak můžete vybírat v té aktivitě, jestli ke slovíčku přiřazujete jeho překlad nebo k originálnímu znění dáváte český překlad. No a já teďka zvolím variantu. Já jsem zvolil jazyk angličtina pro tuto aktivitu, protože si myslím, že anglicky tady z nás umí nejvíc lidí. No a teďka jediné, co po vás chci, abyste si tu aktivitu vyzkoušeli, tak se připojit na stránkách www.quizlet.live a jediné, co se po vás požaduje, tak je nastavení nebo zadání tohodle čísla, které je na obrazovce. Jinak, kdo používá technologie, můžete si načíst eventuálně i ten QR kód, který je tady a pomocí kterého se k té aktivitě můžete také připojit. Tak já vám dám teďka chvilinku, abyste se pokusili ke Quizletu připojit. Tak výborně, první dobrovolníci už tam jsou. Jinak, co je výhoda Quizletu, má vtipnou hudbu a potom ty žáci, poté co se přihlásí do této aktivity, tak nefigurují pod svými jmény, ale figurují pod jmény zvířat. To znamená, že je velice možné, že vám nějaké zvíře pěkné a vtipné bude přiřazeno. No a až spustím tu konkrétní aktivitu, tak jediné, co bude, to už poznáte, přiřazujete tedy slovíčka a vybíráte příslušná slovíčka k tomu překladu. Jinak, co je důležité upozornit, tak žáci celou dobu vidí na té obrazovce, kterou já teďka sdílím váš postup, to znamená vidí, kdo právě vede, a zároveň také vidí, když někdo odpoví špatně, protože ve chvíli, kdy odpovíte špatně, tak se dostáváte na nulu na začátek a musíte znovu začít. Tak já už bych to spustil. Je nás 18, eventuálně vy můžete sledovat, jak se ta aktivita bude vyvíjet a myslím si, že to na víc než minutku nebude. Tak se pustíme do práce. Tak vidíte, máme přiřazená zvířátka, koala, aligátoři, pingvíni a podobně, tak se můžeme pustit do hry. Tak a v tuhle chvíli už hraje těch 18 lidí, které jsem tam připojil. Já tady budu takhle scrollovat, abyste viděli, jakým způsobem to funguje. Tak je vidět, že někteří z vás jsou zdatní angličtináři. 4-5 správných odpovědí. Jinak, když si k tomu pustíte ten vtipný zvuk, tak ve chvíli, kdy někdo odpoví špatně, tak se ozve takový zajímavý zachrastění. A vy víte, že se tam něco stalo.
tak tahle aktivita je taky vhodná prostě pro nějaký rychlý zahájení hodiny nebo pro nějaký procvičování slovní zásoby nebo pojmů. A výhoda je, že spousta těchto aktivit. Tak, výborně, gratulujeme Dominice v podobě Ježka, která vyhrála, teda doufám, že to je Ježek. A jenom, když takhle dohráme tu hru, tak vy můžete zaprvé se podívat na výsledky té aktivity a můžete s těmi studenty ta jednotlivá konkrétní slovíčka projít. Můžete se podívat, která slovíčka tam tedy byly, která tam byla k dispozici. A zároveň si to můžete třeba zahrát znova. Můžete eventuálně přidat další studenty, kteří se přihlásili později. A můžete změnit pořadí, nebo můžete změnit zase ta zvířátka, která byla přiřazená. Takže vidíte, že kdybych se tahle vrátil, ostatní se zase pod tím kódem můžou přihlašovat. No, nicméně, já ten Quizlet nemusím používat jenom takhle v průběhu hodiny, ale můžu ho používat přímo při výuce a ke studiu, protože ten Quizlet, kromě toho, že má tu variantu live, kterou jsem teďka ukazoval to hraní, tak má i variantu takovou, že můžou se ti žáci učit slovíčka. To znamená, já tam zadám nějakou sestavu slovíček a oni si je potom můžou studovat sami ve svém volném čase. Zároveň si tady můžou pustit diktát, můžou si tady vygenerovat pro sebe nějaký testík a dokonce tady jsou i potom nějaké hry, které si můžou oni sami vyzkoušet ve svém volném čase. Zároveň mají také přehled, která slovíčka tam jsou. A to, co považuji za velkou výhodu, tak pokud je tam nastavený správně jazyk, tak umí přehrávat i výslovnost těch slovíček. Takže to si myslím, že pro studenty je poměrně akční. Nebo myslím si, že je to i docela baví. No a abych vám konečně ukázal, jakým způsobem to funguje u mě v Teamsech, tak každý žák a každý učitel ty Teamsy vidí nějakým takovýmhle způsobem. My jsme se ty Teamsy rozhodli pojmenovat podle tříd a předmětu a zároveň podle roku, tak aby jsme vždycky každý rok jenom aktualizovali to číslo a mohli eventuálně pokračovat s těmi stejnými týmy dál, tak aby studentům ty materiály zůstaly. No a teďka se podíváme, jakým způsobem mám tedy vytvořenou výuku jazyků. Na začátku, když se podíváme na ten tým, tak tam máme sekci obecné, ve kterých se žákům zobrazují všechny možné úkoly, ve které můžou nějakým způsobem konverzovat. Jsou tam nějaké jako důležité záležitosti, které by měly sledovat. Já zároveň ve výuce tím, že nespoléhám jenom na ty online hodiny, tak já mám tady pro ně připravené v tom týmu i nějaké záložky. To znamená, kromě toho, že sbírám nějakou slovní zásobu z hodin, například věci, které v hodině v té onlineové dělali problém, nebo zároveň studenti mají k dispozici záznamy z těch hodin, to znamená, co jsme probírali, tak aby i ti, co nejsou přítomní, tak si potom ty materiály eventuálně mohli sami zpracovat. Zároveň mám záložku pro gramatiku, kde jim dávám odkazy na cvičení. Výhoda je, že v rámci Teamsu pomocí tohohle plusíku můžeme přidávat jakékoliv webové stránky nebo aplikace, ale také jim tady dávám odkazy třeba z hlediska jazyku na nějaký zajímavý písničky, které si můžou pustit ve svém volném čase, protože i například poslouchání videí a poslouchání písniček je poměrně dobrý pro seberozvoj. Zároveň tady mám i nějaké hry, tak aby žáci si mohli prohlížet a zkoumat hry, které mám nazdílené. A zároveň tady mám i nějaké věci, které se třeba týkají projektu, to znamená, žáci třeba zpracovávají projekty a jak se můžete podívat, tak některé projekty, některé svoje výsledky sdílí tak, aby i studenti se na ně mohli podívat. Tady to například bylo ve francouzštině Můj den v karanténě, kdy měli natočit nějaké video a jak se můžete podívat, tak někteří studenti si s tím skutečně dali práci. Když se kouknete, tak třeba tady popisují svůj den.
popisují, jak dělali snídani a potom eventuálně třeba u toho mluví a dávají tam i nějaké svoje komentáře. No a teďka, proč jsem vám ukazoval ten Quizlet? Ten Quizlet má totiž tu výhodu, že vy ve chvíli, kdy máte nějaký nebo máte nějakou vytvořenou kartu nebo nějaký seznam těch slovíček, tak ho velice jednoduše do těch Teamsů můžete nasdílet. Konkrétně vám doporučuji to, jak tyhle ty záležitosti sdílet. Existuje spousta videí na YouTube, takových těch základních. A potom, když si vezmeme třeba ta konkrétní slovíčka, tak žák už nemusí se přihlašovat nikam do žádného jiného prostředí. A už tady ty jednotlivé lekce z těch slovíček má přichystané. A učitel si vždycky jenom může vybrat tu sestavu a přidat jí sem takhle nahoru. A ten žák si potom může všechny ty aktivity procházet sám. Zároveň může tady mít zase ty aktivity, může si vygenerovat testík, může tady mluvit. To, co je ovšem důležitý, tak přes tým si se dá dělat zadání. A výhoda je, co jsem říkal, tak ve chvíli, kdy ta zadání přes ten tým vytváříme, ta zadání se nachází většinou buď v kartě obecné a nahoře v záložce zadání, kdy tam jsou udělaná automaticky, a nebo tady přímo je záložka zadání. A tady si vyberu už tu konkrétní třídu, kterou mám, a tam už se můžu podívat na zadání, která jsem hodnotil. Nebo která jsem zadal. Tak, ta zadání, když vytváříme, já jenom v rychlosti vám ukážu, protože to si myslím, že je poměrně nejdůležitější věc, která by měla fungovat. A pokud máte třeba už i Teamsy před sebou, tak si to klidně můžete i zkoušet. Tak výhoda je, že zadání si můžete vytvořit úplně libovolné. K tomu zadání si můžete vytvořit název, můžete si tam zadat pro žáky konkrétní pokyny a můžete si přidat i nějaké zdroje. A zároveň si můžete nastavit i termín odevzdání a eventuálně si můžete ten úkol vybrat i pro konkrétní studenty, třeba pokud tam máte nějaké nadané žáky, taky můžete zadat něco jiného než všem ostatním. No, výhoda, co já třeba používám, tak tady mám i kategorie, to znamená, že já tady mám třeba kategorie úkol, projekt, test, samostudium, nějaký referát. Všechno mám víceméně rozstříděné, tak aby když ten žák se potom podívá, tak vidí, čeho se ten domácí úkol týká. Funguje to něco jako hashtag, pokud znáte. No a potom mám různé tady typy úkolů a za sebe většinou doporučuji mít ty materiály udělané tak, aby ten student nemusel furt někde překlikávat, aby měl všechny materiály víceméně k dispozici a mohl se na ně podívat. No a já to ukážu. Máme k tomu několik způsobů. Tak první takové zadání, které je třeba zajímavé a pro jazykáře si myslím, že určitě se hodí, tak je například, já ho tady otevřu. Je to práce s takzvaným nástrojem poznámkový blok a já zadání dělám vždycky tak, aby tam bylo skutečně všechno. To znamená, do zadání pomocí toho nástroje, ve kterém se teďka nacházím, ten nástroj se jmenuje OneNote, tak můžu zadávat cvičení, můžu tam zadávat obrázky, můžu tam žákům zadávat poslechy, to znamená, pokud mám nějakou MP3, kterou jim tam dám, tak jednoduše přes nástroj vložení tam můžu vložit konkrétní soubor. Zároveň tady můžu dát nějaká gramatická pravidla. Žáci můžou, konkrétně pokud mají mikrofon, a já to používám velice často, tak můžu nahrávat, to znamená například, když chci, aby mi tady odpověděli na nějaké otázky, tak mi můžou nahrát konkrétní zvuk a já si ho potom můžu jenom jako učitel přehrát. Můžou vkládat svoje fotografie, může v tom materiálu být nějaké video, to znamená, že například po shlédnutí videa musí doplnit nějakou tabulku. A to, co si myslím, že je důležitý, tak potom na konci jim dávám nějaké krátké hodnocení, to znamená, jak tu práci vnímali, jestli vnímali jako jednoduchou, složitou, jestli tento typ učení mají rádi.
No a ve chvíli, kdy mi takovýhle nějaký, ve chvíli, kdy mi nějaký takovýhle materiál odevzdají, tak já jako učitel, já to ukážu následovně, já jako učitel si to konkrétní zadání otevřu, my jsme měli tady zadání camping, a tady vidím, že tady ta žákyně si to pouze zobrazila, zatím to nevypracovala, ale někteří už to tedy vypracované mají, tak já si to jenom otevřu, nevím, třeba tady, a vidím, že tady mám nějakou zpětnou vazbu, kterou tomu žákovi poskytnu. Je tam samozřejmě i možnost bodů, to znamená, můžete si zadávat klidně procenta, můžete si zadat maximum 100, můžete si zadat maximum 25. Nicméně já tam většinou nedávám ty body a dávám to bez bodů a spíš jim tu práci vrátím zpátky s nějakými důvody pro to, proč si myslím, že by se měla přepracovat, a tu práci si mezi sebou vyměňujeme. To znamená, pokud já tady teďka něco upravím v tom hodnocení pro tu studentku a dám odeslat 5, tak té studentce přijde upozornění, co jsem jí tam upravil, a ona se může zaměřit třeba na nějakou část toho pracovního listu, který dělal problém. To znamená, jedna forma, kterou vám doporučuji, tak je tady takováhle forma interaktivního pracovního listu. Druhá věc, kterou se teďka vyzkoušíme, tak je práce pomocí nástroje Forms, protože my si můžeme vytvořit konkrétní kvíz, a ten kvíz má tu výhodu, že pokud si s tím nechceme dát, nebo pokud máme hodně žáků, tak ten kvíz se nám sám opraví, pokud si to samozřejmě nastavíme. No a my se teďka takový kvíz vyzkoušíme, a bude to takový kvíz, který by měl sloužit jako výukový materiál, to znamená, není to obyčejný kvíz, je to kvíz, který můžete právě používat jako studijní materiál. A prosím tě, než se pustíme do kvízu, tak tady máme jenom nějaké dotazy, tak jenom, že bychom se zastavili a zodpověděli dotazy. První ten dotaz je, jaké je vlastně přijetí Microsoft Teams ze strany žáků? Mm-hmm. Tak přijetí ze strany žáků bylo takové, že ze začátku si na to všichni zvykali. Řekl bych, že první týden vždycky bude takový nějaký krizový, protože se řeší technické věci, technické nedostatky, to, že nemají aktuální software a podobně. Ale teďka zpětně jsem si dělal v rámci třídy zpětnou vazbu, i v rámci školy jsme si dělali nějaké menší šetření, a ukazuje se to, že jim vyhovuje, že mají všechny věci na jednom místě, že nestrácí papíry, které jim učitelé rozdávají ve škole, a to, že se ke všem zadáním můžou vrátit zpátky. Zároveň, co si poměrně cení, tak je to, že mají užší kontakt s těmi učiteli, protože většina učitelů si s těmi žáky přímo píše třeba na nějakém osobním chatu, nebo vím, že třeba ve zpětné vazbě bylo to, že jedna paní učitelka u nás na němčinu ukázala na své kameře, jakého má psa, a takhle si třeba v hodině němčiny ukazovali domácí mazlíčky a podobně. To znamená, že opravdu záleží na tom hodně komunikovat s těmi žáky a zjišťovat od nich tu zpětnou vazbu a pracovat, jak jsem říkal na začátku, je to fakt spolupráce nejenom z jedné strany. To znamená, není to o tom, že učitel hází práci studentům a chce od nich něco, ale je to i o tom, že s nimi komunikuje, jak to zvládají. Další dotaz tady je, jestli studenti mohou do třídy vkládat cokoliv, anebo jenom něco s tvým povolením. To znamená, jestli asi můžou vkládat něco i mimo ty materiály, které po nich požaduješ. Určitě. Co se týká, já se vrátím zpátky do toho týmu. Tak tady u každého kanálu jde nastavit, jestli ten kanál může přidávat kdokoliv, nebo jestli příspěvky můžou používat pouze vlastníci, anebo příspěvky může přidávat kdokoliv a budou na ně upozorněni všichni. Takže tyhle ty tři módy tam jdou nastavit u každého toho kanálu, který tady mám. Jestli toto bylo myšleno. Mm-hmm, jasně, to znamená, záleží na tom učiteli, jak si to nastaví. Přesně tak. Ale já osobně tam mám, tady mám jenom v kanálu obecné, mám vždycky nastaveno, že ty příspěvky můžu přidávat pouze já. Oni ty příspěvky můžou komentovat, ale já chci, aby bylo většinou na tom kanálu obecné ty nejhlavnější věci, a potom jinak do těch všech ostatních kanálů už mohou přidávat, co chtějí. A pak je tady ještě jeden dotaz. Nestihla jsem souvislost s OneNote, který jste zmiňoval. To znamená, jestli můžeš ještě jednou vysvětlit, co to je vlastně za nástroj? Určitě.
Tak když se spustí vlastně práce s Microsoft Teams, tak v rámci toho Microsoft Teamu je v každém týmu přednastaven takzvaný poznámkový blok předmětu. No a ten poznámkový blok předmětu funguje tím způsobem. Já možná teďka zase přeskočím, ještě máme čas, tak já to ještě za chvíli nechám na francouzštině, abych ještě stihnul ukázat i kolegům matikářům, ale ono to funguje prakticky všude stejně. A ve chvíli, kdy si otevře učitel poznámkový blok, tak tam vidí několik věcí. Vidí tam prostor pro spolupráci. To je například místo, kde může probíhat online hodina tak, že všichni žáci najednou přispívají. To znamená, já si vytvořím nějakou stránku. Tady vidíte například, tady 3. nebo 31. jsme měli třeba téma hodin můj projekt. A zatímco žáci psali, tak já jsem jim tady třeba opravoval a dával nějaký komentáře. Takže k tomu se nástroj OneNote dá využít. Zároveň ten nástroj OneNote má přednastavenou knihovnu obsahu, kterou si každý může u sebe upravit. A já tam zatím mám uděláno to, že tu knihovnu mám rozdělenou podle lekcí. To znamená, že tady připravuju nějaké materiály, které ty studenti vidí, ale nemohou je měnit. To znamená, pokud mám knihovnu obsahu, tak to je materiál, který tam vkládám já. Studenti ho nemohou měnit, ale mohou si ho skopírovat. Pokud mám ten collaboration space, neboli prostor pro spolupráci, tak tam můžou přispívat, mazat, upravovat úplně všichni. To znamená, že to je nějaký nástroj, kde si třeba můžu skopírovat tady způsoby dopravy a pak děcka do nich pomocí tuštičky mohou ku příkladu kreslit. Ten OneNote, už jak z toho nástroje zní, taky prostě funguje jako poznámkový blok a funguje v něm spousta podobných funkcí jako ve Wordu. Nicméně, jak jsem ukazoval, dají se tam přidávat například i videa. No a poslední věc, který ten poznámkový blok má, tak každý ten žák tam má složku. Tu složku vidí jenom ten žák. Ty složky, které tam ten žák má, to si zase učitel může nastavit při tom prvotním nastavení toho OneNote. Ale ostatní žáci, nebo ten tady třeba například studentka Jelínková už nevidí, co má studentka Pavlíková. Nicméně, když zpracovávají ty úkoly v tom OneNote, tak všechny úkoly, které oni zpracovávají, tak vlastně zpracovávají ve své verzi. To znamená, učitel nasdílí jednu verzi, která se rozkopíruje všem studentům do jejich složek a ty studenti už si potom v té své složce upravují ten úkol a nějakým způsobem na něm potom sami pracují. Takže to je OneNote, řekněme takový rozšířený poznámkový blok. Nicméně teďka bych do OneNote moc nezabíhal, protože to vysvětlení je poměrně na dlouhou dobu. Nicméně pokud chcete ty poznámky nějak inteligentně skladovat, třeba po celou dobu jejich studia, doporučuji se tomu OneNote věnovat víc. Pavle, děkujem. A ještě tady máme netrpělivé matikáře, tak aby se dostalo i na ně. Dobře, super. Tak aby jsme se dostali na netrpělivé matikáře, tak já rovnou ukážu, jakým způsobem mám organizovanou výuku v matematice. Tady otevřu třeba 2. ročník. Zase, abych se vrátil, tak ta matika vypadá obdobně. To znamená, veškerá zadání a kvízy jedu přes Teams, zase doporučený termíny, týdně mají možnost 2x45 minut se mnou online konzultovat, já jim zase poskytu nějakou průběžnou zpětnou vazbu a ta výuka stojí na nástrojích Microsoft Teams, TechAmbition, Forms, OneNote a GeoGebraTube. No a potom ještě pro některé studenty, kteří jsou šikovnější, tak jim zadávám některé věci v rámci Kánovy školy. To znamená, teďka už je přizpůsobená i pro české prostředí. No a takhle vypadá moje matika. Tak, funguje to tak, že mám udělanou složku, kde zaznamenávám všechny online hodiny. To znamená, pokud žák chybí, tak všechno, co se v tu chvíli odehrávalo v online prostředí, to znamená, tady jsme například řešili logaritmické rovnice metodou substituce, tak tady si ty žáci zpětně můžou dohledat, jaké věci se v průběhu té online hodiny řešily.
To znamená, já mám před sebou, nevím, jestli to používáte, možná vám to ukážu, a není to zase tak drahé, je to takovýhle tablet, který se dá připojit k počítači, a ten učitel na něj může poměrně zajímavě psát pomocí elektronického pera. Většinou ve škole ho třeba můžete mít, ale pokud požádáte vedení školy, mohli by vám ho určitě zakoupit. Takže to jsou záznamy. Zároveň všechny hodiny jsou zaznamenávané, to znamená, když bychom se potom zpětně podívali, jak taková hodina probíhá. Teď se trošku děsím, co otevřu, protože já to sám nevím. Takže mě když tak obluvte, tak jak to může třeba vypadat, ten záznam. Já mám takhle otevřenou v jednom rohu kalkulačku od Casia. To znamená, já takhle na jedné straně mám kalkulačku, tak abych mohl rovnou žákům ukazovat, co zadávám do kalkulačky. Doporučuji pro kolegy, pokud půjdete na stránky Casia, tak tam má takovýhle zdarma emulátor, který si můžete nainstalovat, ale musíte napsat, tam je takový odkaz na dotazník a oni vám pošlou licenční kód, který vám platí rok. Je to zdarma, ale musíte si to eventuálně obepsat. No a potom tady v druhé straně mám otevřený nástroj Smart Notebook. Pokud máte interaktivní tabuli, tak to je jeden z nástrojů, jak se dá psát. A eventuálně ty přípravy samozřejmě fungují úplně stejně, jako kdybych tam měl třeba PDF-ko. To znamená, taky vezmu si tušku a tou tuškou do toho PDF-ka můžu psát. No a potom například jsou chvíle, kdy vysvětluju já, případně pokládám i žákům otázky a nechám si od nich odpovídat. No a toto se mi teďka třeba osvědčilo. Tak dneska, možná to někteří znáte, tak dneska bychom se trošku rozproudili, protože vidíte, že to bylo v 8 hodin ráno, tak jsem založil nový kanál Hádanky a Rebusy a společně se studenty v prvních 5 minutách jsem jim řekl, aby se spojili, teďka nevím, proč mi to nejde otevřít, ale to nevadí, aby se spojili, aby pozdrželi ten hovor, ve kterém byli připojené a aby se spojili s nějakým svým spolužákem a zkusili to vyřešit a za 5 minut, aby se zase do hodiny vrátili. No a pak jsme diskutovali o tom, jestli je to červená karakulka a tak dále. Myslím si, že je to docela bavilo. A myslím si, že i tak těžké téma jako logaritmické rovnice se substitucí jim potom šly poměrně dobře. A Pavle, máme tady ještě dotaz, jenom jakým způsobem zaznamenáváš tu online hodinu? Záznam online jakým hodinu nástrojem? Probíhá úplně jednoduše. Já vám to ukážu. Protože ve chvíli, kdy my se připojíme do nějaké... Tady je kalendář, přes který se zakládají všechny ty schůzky, to je také možná poměrně důležité. Tady vidíme všechny schůzky, které probíhají. Ten člověk se připojí do té schůzky, stačí kliknout na tu schůzku, která tam teďka je. Já se teďka moc nechci připojovat, ale ve chvíli, kdy se připojím, tak mi tam vyskočí podobné okno jako tady v Google Meet a ten učitel jenom klikne na tlačítko nahrávat. A to tlačítko nahrávat, když potom vypnu, tak se mi hnedka pod tu schůzku, to vám můžu ukázat, ten záznam nahraje sám. To znamená, pro toho učitele to není nic těžkého, ty týmy se o to postarají sami. A tady, když se potom zpětně podíváme, třeba pod naše schůzky, tak vidíte, že všechny schůzky jsou zaznamenané, to znamená, tady ty časy některé jsou vidět. A zároveň potom zpětně se dají ještě prohlédnout přes takzvaný nástroj stream, ale ten tady taky podrobněji popisovat nebudu. Nicméně, když tím si potom použijete, tak ono vás to například při přehrání na ten nástroj automaticky přesměruje. Tak já doufám, že jsem odpověděl. Děkujeme. Tak jinak, co je dobré, tak když si zakládám tu schůzku, teďka jenom nevím, jestli jsem nepřerušil ten tok myšlenek, skončili jsme u... Chtěli jsme se ještě podívat na ty kvízy. Jo, chtěli jsme se podívat na ty kvízy. Důležitý teda ještě je, abyste pro ostatní věděli, tak ještě tady poměrně se uchytil kanál Memíku, takže tady se studenty píšeme nějaké vtipné věci, myslím si, že to je taky poměrně motivační. Například tady
teď nevím, proč mi to asi nenačítá, tak tady je taková kočička, já v 7.59 a hnedka pod tím je fotka online výuka matematiky v 8.00, tak takhle eventuálně to může vypadat. A koukneme se na ty kvízy. Tak já vám zkusím jeden takový kvíz do chatu nasdílet, jak to může vypadat. A upozorňuji, že to je přesně ten typ kvízu, který já používám jako výukový materiál. To znamená, zkombinuji záznam z výuky, zkombinuji nějaké věci, které chci, aby se ten student naučil, a potom mu to dám vypracovat. Tak uvidíme, i když je to matika, tak vám doporučuji si to otevřít, abyste viděli, jak to vypadá. Já vám to skopíruji do chatu, jestli se mi to podaří. Tak, takže teďka byste všichni v chatu měli mít odkaz, který je bit.ly. Já většinou používám nástroj bit.ly pro zkracování těch webových odkazů, které jsou leckdy poměrně dlouhé. Pro ty, komu by se to nepodařilo, tak já ho tady otevřu. Já teď nevím, který jsem vám nasdílel, ale myslím, že jsem vám nasdílel. Jenom kdo už ho má otevřený, nasdílel jsem vám logaritmické rovnice. Já nemám oprávnění pro otevření toho odkazu. Tak já to zkusím ještě jednou. Kvízu. Tak já ho zkusím nasdílet ještě jednou. Tak zkusíme, jestli ostatním se to podaří. Tak já tam teďka pošlu ten další odkaz. Pokuste se teďka, aby tam měl přijít nový. Ten už by měl fungovat. Tak jenom mě ubezpečte, že už jste ho otevřeli. Ano, ten funguje. Super. Tak, jenom jakým způsobem, zatímco si ho prohlížíte, tak se můžete podívat. Někdy pro ty lidi, co nebyli na online hodině, tak já tady například vložím fotku toho, co se dělo v tu dobu na online výuce. Zároveň tady stručně některé věci rekapituluji. Zároveň si hodně dobře myslím, že v dnešní době je dobré spolupracovat, je dobré těm žákům tam dávat nějaká videa, to znamená nástroj kvízů, který je poměrně intuitivní, umí vkládat videa a ty žáci si je můžou takhle potom snadno prohlížet. A zároveň, jak jsem říkal, tak když si vyřeší ty jednotlivé věci, vidíte, že tam jsou různé záležitosti, buď číselná odpověď, kterou mimochodem mohou zadávat ty žáci i ve formě třeba zlomku. To je poměrně, myslím, že zajímavá myšlenka, protože ne všude to jde ve všech nástrojích, tak tady můžou odpovídat například i ve formě zlomku nebo výrazu. Jo, akorát já jsem si zadal, že tam musí být číslo. Tady máme potom nějaké další postupy a shrnutí. A to, co dávám na závěr, tak je potom hodnocení toho materiálu. To znamená, já potom zkoumám u těch žáků, jak ty materiály byly obtížné, jak byly srozumitelné. Také jim tam dávám povinnou informaci, které klíčové věci si z testíku odnáší, protože někdy často třeba nevědí, proč se to vůbec učili. Tak i když mi tam formulují jednu větu, naučil jsem se substituci, tak pro mě je to důležitější, že aspoň ví, o čem ten materiál byl. A zároveň tam vždycky nechám nějakou možnost pro vyjádření. Zatímco si to procházíte, tak já se vrátím taky k tomu, proč ty kvízy jsou tak výhodné. Protože když já tu věc zadám jako kvíz, to znamená, vrátím se zpátky, vezmu si například matematiku a vytvořím si tady kvíz, tak já potom vidím za prvé, jakou žáci měli úspěšnost. To znamená, že ten nástroj těch formulářů nebo ten nástroj Forms, ten, co jsem vám teďka posílal, je propojen zase s Microsoft Teams. A já těm žákům můžu nebo nemusím k tomu testu dát slovní hodnocení. A zároveň já si u toho konkrétního žáka, potom když si ho rozkliknu, se můžu dokonce i podívat přímo zase v tom nástroji Forms, to znamená nemusím jít nikam nebo v Teams. A vidím, jak dlouho žák vyplňoval, vidím tady jeho odpovědi, kdy eventuálně žák udělal chybu.
A nebo se můžu podívat, jakým způsobem žáci například hodnotili ten materiál. Takže například tady hodně mi pomohlo video, které bylo přiložené, mějte se hezky, obtížnost, blablabla a tak dále. Někdy vidíte, chutná mi mexické pivo a podobně. Takže skutečně ty studenti to berou různě. A tady vidíte, co si třeba odnáší. Tak tady vidíte, že pokud tam necháte dát tu možnost se vyjádření, při řešení logaritmických rovnic musíme stanovit podmínky, nebo je to aspoň hodné. Potom tady, že pochopili třeba více tu látku, a, nebo třeba i věc nezapomínat na podmínky, tak to pro mě jako pro učitele je poměrně důležité. Tak a jenom, co si myslím, tak stejně tak, jako jsem vám ukazoval v té francouzštině, tak já nemusím zadávat zase jenom kvíz a můžu zase použít buď nástroj OneNote, nebo můžu přiložit zadání ve Wordu, jakkoliv. A já vám tady ještě ukážu, jak může vypadat taková matematika, jiná než kvízová. Například tady. Jestli někdo ukolí, že to mělo zpracovaný, tak. Tak tady zase vidíte, že z mojí strany je tady zase nějaké hodnocení, jak jsem tu studentku hodnotil. Zároveň vidíte, že jak jsem říkal, na všechno se ty žáci mohou doklikat z toho pracovního listu, to znamená, že tady dám například odkaz a vidím, že tady mě to přesměruje na úvod do vlastnosti logaritmu. Zároveň tady dávám nějaká cvičení, ty žáci zase si je můžou napsat třeba v ruce, vkládat jako obrázky a potom například vkládat i jejich řešení v rámci pracovního sešitu. Zase to, co říkám, je důležitý komunikovat s těma žákama, nechávám je většinou třeba i tady hodnotit na škále, jak ta práce jim šla a nechávám i prostor pro komentáře a eventuálně je nechávám právě do toho prostředí pro sdílení, jak jsem ukazoval v tom nástroji OneNote, posílat úlohy, které pro ně dělali, nebo které jim dělali problém. Jinak k materiálu taky přikládám řešení, aby věděli, k čemu se mají dobrat, protože to jim někdy také pomáhá. Tak zase se zeptám, jestli tam je nějaký dotaz, který byste chtěli položit. Teď tady asi nic nemáme, ale máme dokonce už jenom malinko času, tak jestli bys ještě mohl i to Tech Ambition aspoň v krátkosti zmínit. Určitě. Tak v matice já odkazuji i na nástroj Tech Ambition, který je právě vhodný pro výuku matematiky. A ten nástroj má několik výhod. Já se tam teďka přihlásím. Doufám, že jsem zadal správné heslo, protože mi vypršela platnost. No a je to nástroj, který funguje úplně ideálně jako samostudium. Myslím si, že pokud byste se s nástrojem Tech Ambition chtěli naučit pracovat, tak zaprvé doporučuji facebookovou skupinu Tech Ambition, nebo učitelé v Tech Ambition, kde vám přímo autoři této aplikace poradí. Zároveň v době koronaviru je Tech Ambition zcela zdarma. A jsou tady úlohy zaprvé ze státní maturity, které můžou žáci třeba před maturitou trénovat. Zároveň se tady nově zpracovávají konstrukční úlohy, které se většinou zpracovávají poměrně těžce, tak aby se daly třeba i hodnotit a aby žák měl okamžitou zpětnou vazbu. A zároveň, co si myslím, že je podstatné, tak tam jsou, nebo ne podstatné, ale jsou tam i úlohy ze serveru realisticky.cz. Já nevím, jestli používáte, nicméně pokud jste zastáncem konstruktivistického myšlení, tak vždy doporučuju. A zároveň v tom nástroji je vždycky ta hodina pojmenovaná podle toho čísla, které tam máte, to znamená, vidíte tady třeba 01, 01, 03. A ve chvíli, kdy si tady dáte fulltextové vyhledávání, které tady nahoře je, tak si vyhledáte konkrétní aktivity, které se vztahují právě k serveru realisticky.cz. A každá ta hodina na tom serveru má označenou, já teďka úplně klikám náhodně zpět,
pardon. Tak každá hodina má před sebou tohleto číslíčko a teoreticky, když ho teďka zadáte do těch ambitionů a to téma je tam zpracované, tak ono vám k tomu najde i konkrétní, no vidíte, tohle zrovna zpracovaný není, tak ono vám k tomu najde tu konkrétní lekci. No a teďka ještě to, co to umí, tak konkrétní lekce vypadají tak, a já to ukážu možná na už hotových lekcích, že žákům tu práci zadáte a potom vám ta aplikace dá několik výstupů, například to, jak ty žáci pracovali, a nebo, já hledám někde, kde je velmi nízká úspěšnost, třeba tady, tak vám to zároveň, ta aplikace dá doporučení. To znamená, že vám řekne, kde studenti dělají často chybu a vy teoreticky s tímhletím do další výuky můžete pracovat. To znamená, necháte samostudiem zpracovat nějaký úkol, se kterým potom pracujete. Já vám ukážu i nějakou lekci, tady vidíte, jak to vypadá. Tak tady máme třeba vizualizace grafu y se rovná x na druhou, tak tady jenom, že si můžete třeba posouvat tím grafem. Máte tady třeba nastavit nějakým způsobem tu vizualizaci, aby odpovídala tomu předpisu. A víceméně na to všechno je to zaměřené práce, třeba s funkčními hodnotami a podobně. Vřele doporučuji vyzkoušet si to. Těch věcí a funkčností je tam opravdu, opravdu hodně a zase na to by bylo asi speciální školení. Zase spíš, pokud byste měli osobní dotazy, tak mě potom můžete položit. Jinak, registrace studentů, to je to nejpodstatnější, to je potom tady nahoře. A vy jako učitelé máte, i kdyby skončila jakákoliv finanční podpora Tech Ambitionu teďka, tak všichni učitelé to mají po celou dobu přihlášení do Tech Ambitionu zdarma. Takže tam eventuálně můžete pracovat. Tak, jinak, čas se nám naplnil, tak já bych možná jenom teďka v rychlosti shrnul, co jsem dneska vám přednes v pár bodech a pak tady klidně zůstanu a můžete mi klást otázky, jak se bude hodit a pokud ještě budete mít energii, tak vám tady na ně rád budu odpovídat. Takže jenom v rychlosti, pokud byste měli nějakou vzdálenou výuku, zvažujte tedy, jaké věci v rámci školy máte, co můžete použít a jakým způsobem můžete využít. Zkuste pracovat v rámci školy jako tým a zkusit nakazit co nejvíc svých kolegů pro společnou práci. Hodně o své práci, pokud to máte tu možnost, informujte, to znamená tak, aby věděli o té práci jak rodiče, tak hlavně studenti. Teď je moje osobní doporučení, samozřejmě pro všechny to bude různé. Nedávejte termíny striktně, nicméně si dohodněte ze žáky nějaká pravidla, která budou fungovat, to znamená, ať vám dají třeba vědět, pokud s něčím mají problém, ale taky to, že tu práci třeba po nich budete požadovat. Zároveň zkuste všechny věci zdrcnout na co nejméně míst, to znamená ideálně pracovat pouze v Teams, nebo v nějakém jiném nástroji, pokud třeba používáte Google. Zkuste si vaší práci hodnotit, to znamená získávat zpětnou vazbu od studentů, tak abyste věděli, co se děje. A potom, co myslím, že je to nejdůležitější, zachovejte si nějakou jako lidskost a zachovejte si to, že teďka všichni jsme v nelehké situaci, tak si myslím, že tohle je doba, kdy je potřeba víc tolerance než kdy jindy. Jinak, tuto prezentaci vám asi budu moc poslat. Nevím, jestli potom jsme schopni někam nazdílet, nebo jestli můžeme potom poslat účastníkům, abyste tam měli eventuálně ty odkazy. I třeba nějaký další. Já si myslím, Pavle, že určitě pošleme. Stejně tak asi pošleme i záznam toho chatu, kde máme spoustu doplňkových odkazů. Ano, takže to určitě uděláme. Jinak, pokud jste se ještě ptali, tak si můžete číst, to jsou komentáře z mojí zpětné vazby na online výuku. Vytáhl jsem takové 4 highlighty, které si myslím, že jsou poměrně důležité za zvážení. A pokud máte nějaký dotaz, tak ho klidně klaďte. A jinak vám moc děkuju za dnešní seminář. Myslel jsem, že si s vámi popovídám víc, akorát jsem to asi moc předimenzoval. Nicméně na konci vám rád dám, nebo na konci budu rád, pokud mi dáte zpětnou vazbu. Já vám tam pošlu, nebo pošlu vám do chatu odkaz na formulář,
tak pokud byste mi tam potom vyplnili nějakou informaci, budu rád. A zároveň, pokud byste mě chtěli kontaktovat a chtěli určitě s něčím poradit, tak jsem vám plně k dispozici na mailu. Tady jsou kontakty. Já posílám materiál do chatu, jestli se mi to podaří. Pardon. Jo, mi potom zkuste, že jsem tam opět nastavil dobře práva, že to mají viditelné všichni. Tak jestli je to v pořádku, já tam zpátky promítnu ještě ty informace. Tak jo, tak šup sem z dotazy, pokud nějaké máte, eventuálně vás poprosím i o zpětnou vazbu. Práva jsou OK, odkaz funguje. Skvěle. Tak my ti moc děkujeme, Pavle, za takový průlet online výukou a i za představení některých nástrojů, ale hlavně za takový jako lidský přístup a i ukázka toho, že na děti vlastně nemáme moc tlačit, že je potřeba nějaké vzájemné komunikace s obou dvou stran, jak ze strany studentů, tak i ze strany nás, učitelů. A pokud máte ještě někdo nějaký dotaz, klidně si zapněte mikrofon a ten dotaz položte. Pavel rád někoho uslyší, jo, aby si nemyslel, že tady sám. Tak asi už nikoho nepřemluvíme. Já bych rád měl dotaz. Chci se zeptat, v té matematice jsem viděl v těch formsech, že vlastně zadávají výsledky těch úloh. Já teda si myslím, že v matematice je docela důležitý je ten postup, tak jestli je možné třeba tam vkládat nějaký screenshoty od někud, jako kde je vidět ten postup, nebo jestli s tím máte nějaké zkušenosti. Já souhlasím s tím, že je důležitý postup. To znamená, já jsem přesně představoval, že mám dva módy práce. To znamená ve chvíli, kdy se jedná o procvičování, to znamená, kdy si myslím, že je pro ně důležitý, aby měli za první okamžitou zpětnou vazbu a kde ty úlohy nejsou tak složitý, tak tam chci, aby když si ten test zkontrolujou, tak ten test není v tom správném pojetí slova test, ale spíš zkontroluju si, že moje výsledky, které jsem spočítal, jsou správně. On je tam vždycky i třeba pokyn napsaný, že si ty poznámky má psát do sešitu a pak ty postupy probíráme při té hodině. Zároveň potom ten druhý mod práce je, kdy si od nich nechávám, na to nebyl moc čas, ale já celoročně si se studenty vedu matematické portfolio. To znamená, že mám pro ně sestavené, mám vytáhané ze všech maturit, které kdy byly, a rozstříděné úlohy podle témat, tak aby s nimi žáci mohli pracovat a průběžně si je zpracovávali a měli je u sebe. A já potom ukážu, že oni to portfolio, které tam mají, tak mi odevzdávají elektronicky. Já nevím, jestli teďka už mi ho někdo odevzdal, abych mohl se podívat, jestli tady něco třeba máme. Tak se koukneme. Tak tady je nějakým způsobem zpracované portfolio a tady už ty postupy těch žáků člověk vidí. Nicméně důležitý je taky podle mě zvážit to, nakolik je ten člověk schopný všechny ty věci kontrolovat. To znamená, já to zadávám tak, abych ke všemu, co zadám, se obligátně vyjádřil, to znamená, abych žákům na jejich práci poskytnul zpětnou vazbu. A tam, kde si myslím, že už by té práce bylo hodně, protože už teďka ta online výuka zabírá poměrně dost času, tak tam si pomáhám právě těma Teamsama nebo těma Formsama, tak aby oni si mohli rovnou ověřit ten výsledek a aby nečekali na to moje řešení. A tady tím, že oni k tomu i to řešení mají, tak já si pak spíš jenom procházím ty postupy a dívám se, jestli opravdu někde není nějaký problém. A zároveň jim zadáváme, pracujeme i s pracovními sešity Didactis, takže já jim někdy zadávám i úlohy, aby vypracovali v tom pracovním sešitě a pak mi posílali sken. Nicméně zase zastávám ten názor, že je strašně důležitý to nechávat na jejich zodpovědnosti a zase úplně nechci kontrolovat ve všem, co dělají. To znamená, v tomto směru jim chci důvěřovat a říct si, hele, máme tady prostě takovýhle období, ne všechno prostě budu kontrolovat,
budu rád, když ty věci prostě budete dělat poctivě, jestli to obšlehnete, já to nepoznám, ale je to prostě pro vás, aby až se do té školy vrátíte, tak nějakou tu dovednost a znalost budete muset předvíst. Tak takhle to asi jako beru já. Děkuju, jsem na tom podobně a taky vím, že nejde absolutně kontrolovat, když mě tam posílali skeny těch pracovních listů, tak, nebo těch pracovních sešitů, tak to prakticky není možné. Souhlasím. A ještě je dobrý, co vám doporučuji, pokud byste měl ten nástroj Teams, teda pokud byste měl přímo ten Office 365, tak potom na konci toho Formsu je možnost přiložení souboru. To znamená, abyste zase neměl všechno v jednom, nebo abyste to neměl na třech místech, tak vy můžete zadat některé úlohy, které ten test kontroluje a na konci ten student může přiložit buď nějakou fotku, PDF-ko a podobně. Ale v tom případě je nutné přihlášení toho studenta do Office 365, protože tam to kontroluje tak, aby každý nemohl nahrávat na ten server úplně každou blbost. Já moc děkuju, používáme Teamsy, takže děkuju, to určitě vyzkouším. Super, děkuju moc za zpětnou vazbu. Já mám dotaz. To, co jsme viděli, pokud chci poctivě opravit, a tam bych si troufla s vámi trochu nesouhlasit, že já si myslím, že by ten učitel to, co mu žák odevzdá, měl skutečně pečlivě opravit, tak já to prozatím dělám tak, že to otevřu v programu malování, opravím a žákovi vrátím. Existuje nějaká jednodušší cesta? Tak těch cest je hodně. Já souhlasím s tím, že je nutný těm studentům se vyjádřit. Já jenom taky ty Teamsy, ještě než se vyjádřím k té vaší otázce, tak ty Formsy mají i možnost, že předtím, než těm žákům zveřejníme ten výsledek, tak se ho jako učitel projdeme. To znamená, že je poměrně dobrý si potom projít ty jednotlivé testíky, které tam jsou v těch Formsech a podívat se třeba na ty špatné odpovědi a zkusit si je zanalyzovat. To znamená, že tam tato věc taky probíhá. A jinak já to opravuju tak, že ve chvíli, kdy chci dávat nějakou zpětnou vazbu textovou, tak přikládám jako materiál Word, protože potom výhoda je, že když ten Word oni mi pošlou zpátky, tak já tam jenom zapnu revize, to znamená, funguje mi tam nástroj revize a poznámky a já jen do toho přímo píšu jako poznámky svoje. A ten soubor se v reálném čase, tím, že to je cloudová služba, tak se nahrává rovnou na server. To znamená, že já, když pošlu ten úkol zpátky, tak reálně vidím, jestli ten student to třeba ještě v tu chvíli zpracovává a on reálně vidí i ty moje komentáře. To znamená, že tohle je vhodná varianta. A ještě druhou věc, kterou dělám, tak ve chvíli, kdy používám ten nástroj OneNote, tak mám dohodlý to, že vždycky to, co je špatně, přeškrtnu nástrojem normálně škrtnout a potom jinou barvou píšu ty věci tak, jak bych to opravil jako učitel. Případně to potom píšu do té slovní zpětné vazby, kdy to formou odrážek tam komentuju. Jinak funguje, pokud byste měli i ten tablet, jako mám já, tak do toho OneNote jde rovnou psát, to znamená, že učitel to může opravovat tak jako normálně školní sešit, že prostě jenom píše, odškrtává fajfky, škrtá, píše komentáře normálně slovní rukou, to jde taky. A je to poměrně praktický a usnadní to práci, zejména třeba pro zápis matematických výrazů, protože matikáři určitě tuší, co to znamená nasázet elektronicky nějaký složitější rovnice. Tak pomohl jsem nebo odpověděl jsem na vaši otázku? No, asi ano. Tak určitě si spoustu lidí inspiroval, teď je to na tom, abychom ty věci vyzkoušeli. Tak jo, tak my ti ještě jednou moc děkujeme. Děkujeme i vám všem, že jste přišli, že jste se aktivně zapojili a budeme rádi, když se s námi zase potkáte na nějakém z dalších webinářů. Mějte se krásně. Taky, mějte se krásně a já děkuji za pozvání. Díky, mějte se hezky. Nashledanou.